Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Vkus je představa o ideálu krásy, harmonie, dokonalosti a módnosti, která se jednak liší u různých lidí, společenství a národů a jednak se v průběhu dějin neustále vyvíjí a mění. Co této představě neodpovídá, označuje se jako nevkusné. Vkus je tedy především otázka individuálního posouzení. Přesto byly v minulosti vypracovávány normativní učebnice dobrého vkusu, například v éře klasicismu. A i v současné době lze vysledovat cosi jako většinový vkus. Tolik se o vkusu dozvídáme z české Wikipedie. Co si o vkusu a o jeho pomyslných hranicích myslí host debatního klubu Petra Kovářová, která pracuje ve společnosti Surrealis, jejímž hlavním posláním je zprostředkovat svým klientům naprosto ojedinělá a originální překvapení, na která nikdy nezapomenou. Asi nejznámější aktivitou této firmy je Nicky Home Show, kde v rámci své prezidentské kampaně vystoupil i Karel Schwarzenberg. Jak se k hranicím vkusu staví druhý host, kterým je Pavel Novotný? V roce 2013 poskytl interview slovenskému portálu sme.sk, kde otevřeně promluvil o praktikách českého bulváru, přiznal dohody s celebritami, kupování informací a připustil, že někdy jdou novináři až za hranu etiky. Jeho interview bylo inspirací a hlavním podnětem pro tento díl debatního klubu. Dobrý den. Dobrý den. My se máme bavit o hranici vkusu. Mm-hmm. No to jste se mě nepozvali, ale v dobrý době, že jo. Že jo, protože já vlastně s kýmkoliv se bavím v poslední době o vkusu, tak to končí buď tím, že naštvu toho moderátora, nebo ty lidi, co to vlastně, co ty debatě jako věnují nějakým způsobem pozornost, aby v zápětí se všichni šli chovat tak, jak v tom rozhovoru popisuju. No. A proč v poslední době? Souvisí to asi s měnící se formou médií, no, těch komunikátorů, protože se hrozně jako posouvá hranice. Možná vkusovat možná toho, co jako lidi zaujme a v souvislosti s nástupem určitého typu jako nových médií a internetu a dalších věcí, se trochu mění preference, jak si příjemců, řekl bych, někam do obskurna. A bude to asi horší a horší pořád jenom. Mám díky svojí profesi možnost to pozorovat prakticky z první řady. To jako tady nedělám chytrý, to jenom konstatuju skutečnost. Jo. Jsem dnes ani svědkem. No, já si myslím, že je to de facto pořád stejný. No, ten poměr je stejný. Ten poměr je stejný. Pořád prostě je 10% chytrých a 90% blbejch. No. 10% těch, co vyhrávají prostě kvalitu a 90% těch, který prostě potřebují mít informace mezi kozama a kopačákem. A akorát jak si ta forma těch sdělení jakoby je jiná, no, rychlejší, zkratkovitější. No. Bude to horší ještě, jakoby horší. Těch 10% jakoby bude jako víc jako stále izolováno a ty preference těch 90 budou furt horší a horší. Jaksi. Jo. A jak to vidíte? Proč že to bude horší? No, bude dneska hrozně těžký jako zaujmout těch 90%. Takže to bude spíš tak, než by to bylo horší a horší, ale bude to plitčejší, agresivnější a agresivnější. Tak to je zajímavá. Že vlastně lidi jako vy, to znamená inteligence, diváci český TV2 vlastně vám nezbyde nic jiného vlastně než se izolovat, oprostit, ohlušit, vlastně někam zalézt a ignorovat, jinak se zblázníte. Jo, tak vy jste mě tady jako postavil do roho inteligence ČT2. No, tak to není, že jo, jako já jsem samozřejmě inteligentní, nadprůměrně, dělala jsem si na to nějaký testy kdysi, taky jsem přečetla spoustu knih, ale já taky klikám na bulvár, mně to přijde jako vtipný. Neřek slovo špatně po bulváru, to zábava na 5 minut, nic víc to není. Jo. Já když se to vždycky slyším, já to nečtu, já to nečtu a pak vidím ty čísla, že jo. A ono navíc dneska ta technika v těch online médiích nám umožňuje opravdu vidět, i odkud ty lidi přichází a opravdu do toho bulváru přichází
určitých kauzách konkrétních vodů inteligentní čtenáři z inteligentních serverů. A ten bulvár není nic víc než jako zábava na 5 minut. Akorát, že už ten bulvár samotný se ještě už jakoby hodně bulvarizuje. Dneska je jiný problém, že se bulvarizují média, to je naprosto přirozený. A už se bulvarizuje vlastně i ten bulvár. A některý lidi jako třeba jsou ještě překonat věcí, se tomu jako zasmějou, ale já jsem jako uvnitř toho, už se pomalu spát přestávám. Protože vidím preference těch čtenářů toho bulváru a vidím jak velice jako rychle a velice přesně. A já dělám jako online bulvár, ten jako špičkový, pro nějaký třeba 2-3 roky teprve, předtím jsem dělal tisku. A i za to dobu jsem už jako zaznamenal jako vývoj. No a když jako vidím, jako, jakým, co musím všechno udělat pro to, abych ty čtenáře na internetu zaujal, tak se děsím toho, co potom musí dělat třeba za 5 za 10 let. Jo, takhle. Mm-hmm. A jak to jako poznáte? Jako máte no, jako tak to já, řídím, já řídím dvě největší bulvární web v zemi, který má asi 1,4 milionu unikátních čtenářů měsíčně, což se nevytahuji, jenom konstatuju, že prostě, když si vyjedu třeba nejčtenější články, to posled... my děláme zpravodajství krimi bulvár, my máme po mně jako široký záběr a po mně široký spektrum čtenářů, takže budu se orientujeme jako na teenagery, tak, tak máme prostě články pro přemýšlivé. Nicméně je tam nějaký vzorek nějakých 220 tisíc lidí denně na tom webu, a když si vyjedu prostě nejčtenější články měsíce třeba, tam to můžu ukázat, tak mi vyjede 11-tá číňanka s velkýma prsama, ta semnice v hlavě. Rozšmelcovaný, rychlý, který rozšmelcoval vlastně dva chodce během jedné jízdy. Jednoho Justina Biebera, jednu Selenu Gomez. No. Takže jako katastrofy a nechutnosti. Spíš bizarnosti. Bizarnosti. Spíš opravdu bizarnosti. Opravdu videa, kdy přemýšlím, kde to video střihnout. Souběžně s tím pozoruju, jak tak, jak si takový ukazují prstem někdy ještě pseudoseriózní média, tak zároveň se bulvarizují oni sami. Zažívám věci, které už jako hraničí s chápáním. Rozplakala se mi retorika v redakci, protože nám psal nějakou bouračku, byl tam mrtvý dítě, ona se mi tam rozplakala, jak jsem jí seřval, ať se okamžitě sklidní, ať prostě do práce nedělá. A do toho přišel oběšený pes z hranic na Moravě od policajtů, že bezdomovci oběsili psa v parku a tam byla samozřejmě tomu nějaká dokumentace. Já jsem prostě národ pěskařů, že jo, milion pěskařů, to je moje nejulíbenější oběti jsou pěskaři, takže oběšený pes, to je jako super, to je viralita jako kráva. To byl velký úspěch a já jsem to připravil ten článek a dal jsem přes toho obyčejného psa samozřejmě hvězdičku. Jo, aby jinak tím lákám lidi, aby ten článek odevřeli, ale opravdu já bych si nedovolil dát obyčejného psa na homepage toho webu. A třeba podělat lidi v galerii, že to mají žaludek. No a dodělal jsem to a šel jsem surfovat po internetu a na Idnesu jsem viděl, kdyby se kterým na homepage tu fotku bez té hvězdičky. Protože konkurence už je taková dneska, ten boj už je takový, že server Idnes, kdyby se kterým prostě dá toho obyčejného psa na homepage, hotovo 20. Doba je zlá. Musíme něco jíst. Je to válka. To je strašné. Tak já nevím, co na tom i dnes bude za 5 let. A co bude u mě na tom za 5 let? Zaujímavé lidi je strašně těžký. Strašně. V té obrovské záplavě jako informací. A oni se jako vyzobávají. Jo, a vy máte nějakou jakoby statistiku, jakože sledujete to delší dobu a že třeba dřív jim stačilo málo a teď no, je to my horší. My sledujeme konkrétní nálady těch čtenářů každý den, web, který vedu, ale já jsem předtím vedl Super.cz a jsou prostě všechno weby, které pracují s momentálními náladama čtenářů a to, co třeba vidíte tam extra, to jsou čistě jakoby nálady toho Facebooku a to je reálný odraz jako preferencí těch lidí. I konkrétní kaus a příběhu, který jako oni sledujou a jde i o konkrétní třeba časy a tak dále. A dneska už pracujeme i s emocema těch čtenářů. To není jakoby, teď se psal o seriále, který budeme psát jako o Havlový. Dneska už to je opravdu, teď cílíme na olympiádu 13, 14, 15 týdnejři na třeba někoho, kde jezdí na snowboardu, oni se poseru. A funguje to. No. Vlastně hrajeme jakou hru. S těma uživatelema, protože ty nový média strašně změnily ten obor. Za našich mladých let, za techniku mladých let byl doma jeden počítač. Když jsem dělal ten Super.cz ještě před svýma rokama, tak jsem koukal, jak ty lidi už se v té práci flákají ve dvě a už jako surfují a pak ve 4 domů. Dneska má každý iPhone, tablet, dneska má každý furt online. Dneska je špička vlastně neustále, tenká byla špička ve 4 a byl konec. Dneska skončí zprávy na Nově a všichni jedou, že jo? Takže já na ten web počkám, až končí zprávy na Nově a už jedu prostě kozy, psy, bizarnosti, sex, nahota, to tam kejchnu v těch 20-20 a všichni mám pod ty telefony a šelichají to. Dřív lidi koukali na televize, čumí do internetu, dneska čumí do internetu a mají televize jako kulisu, no. Takže to já nedělám chytrýho, to já jenom konstatuju prostě skutečnost, no. Můžete jenom tam ukázat vám to, no. Je to jako smutný způsob, no, spíš se jako ptám, co bude dál.
To jenom v tom, v těch medikách, v tom televizním programu, no. Tak televize to už jde do kytek pomalu, ne? No, je to otázka. Tak jak někdo neví vůbec s tím printem. Zajímavý je to třeba v těch Spojených státech, kde jsou jakoby dobrý měřítko toho, nebo ten televizní tamní trh je dál. Tam vlastně dneska lidi sledují televizi na internetu, už se to jakoby naučili. Jak jsem říkal, no, už ty televize, i ty weby prostě pracují s tím, že dřív lidi opravdu čučili do té bedny, do toho netu, dneska fakt čumí do toho internetu, do těch chytrých telefonů a mají tu televizi jako kulisu. Takže si bojujeme v televizi s tím, jak je odpoutat vlastně od toho za každou cenu. No. Si myslím, že televize nepojde do kytek jako taková, jako v Férium, ale všechno se prostě přestěhuje do toho cyberworldu. No. Na tu síť, jako no. Jako třeba se nebude smáčit, jsem koukal takhle do televize a ťukal jsem jako do klávesnice písmenka, to jo, no. Ale ten bude furt stejný, ta forma se bude měnit, no. To zábava. To zábava. A to kněžtu. Ne. Ale jo, přeštu si to, ale... Já jsem stěl jako na chytrýho, ale mě se ptali nějaká tý nově a tam moderu velmi sledovaný pořád. Co jako s manželkou? Sledujeme u nich a já říkám... Já se podívám na zprávy. Mě ty zprávy na té nové bulvárny nevadí. Mě ty zprávy na ČT1 nudí a jsem schopen to přiznat. A to je vlastně všechno. Já ještě píšu o seriálu Ulice, taková opera, která mě prostě baví, jakože v ní střílet. Tak si pustím tu Ulici. No a na té prvně se podívám na vraždy, my sami na tím jsem skončil, jako s televizí. No. Protože si kupuju to v tištěnou frontu, to už je vrně významně čistá uchylka. Jako. No a... Já vlastně sleduju vlastně jenom zahraniční satelitní kanály, nějak jako konkrétně zaměřený, ale nějak mě to jako momentálně prostě skladba toho televizního programu nějak jako nezajímá příliš, ale vidím na té nově tu masu těch diváků a jaký mají oni preference a to jsou velký parády, musím říct, musím to respektovat kapitola předtím, že seriál Ordinace. Je to nejsledovanější show vůbec v historii našeho televizního vysílání. Mm. No, to já nesledujeme. Koukáte na Ordinaci na Ulici? Ne. Ty pustí nějaký americký seriál z nemocničního prostředí a pak si pustí Ordinaci, že? Tak to je jasný, to je parodie. Byl by nasvícený 6 zrců. 2 miliony diváků každý čtvrtek. No na to mě právě fascinuje to, že já uznávám jako věci, které jsou žánrově jakoby pro nějaký intouši, jakože blbý a tak. Na to já si nehraju to jako nějakým způsobem hodnotit, ale mě jako hrozně vadí, že se to dělá jako strašně céčkově u nás. Jo, že prostě je to... Jenomže ono to, ta informace musí být vydaná jednoduše, prostě čitelně. Není čas. Už. To jo, ale může to předat kvalitní herec, ne? Nějakým jako způsobem, nebo... Já nevím, mě to přijde... Vidím, třeba píšu o té Ulici. Zlobně se na chvilku zvuk, protože nás jako děkompu, jo. Co si myslím, že mimochodem celkem slušně dělaný, jako řemeslně seriál, i s takovým dobrým hrdcemi výkonama. No. Já opravdu až obdivuju, že mám spoustu přátel mezi hrdcemi, vidím, jak ty lidi žijou, jo, aby měli na chleba, jak jako mají denní režim. Mají takového Martina Myšičku, jeho oblíbeného hrdce Divického divadla, co předvádí v té Ulici jako za koncert, jo. A tak Ulice je zrovna jako žánrově a řemeslně tak, jako dobře. No, ale když pak vidím tu Ordinaci, kde prostě člověk vidí, že se to ten člověk učil ten text v tramvaji cestou tam. Strhaný lidi odříkávají text. V Ordinaci umírá Magda. Byla velká událost. Vlastně rekordní sledovanost seriálu za celý loňský rok. A vlastně jo, to je ta... Plánková oznámila, že na Českou, tak ji nechali chytnout. Kdyby řekla, chci studovat 3 měsíce zahraničí, tak ji nechali jenom od jedna studijní cestu seriálu. A řekla, že na Českou definitivně tak chcípla, že jo. A oni tam chcípá ta Plánková, tam to hází stín, ještě tam na tom monitoru takhle jede ten tepůj, že ona už je mrtvá. Ale mu to je jedno, že jo. Máme 200 000 diváků. No, tak taky jsou preference, já třeba to jako chtím kapitulovat a... Práto tam podplen, no. A proč to tak je? Protože jsou lidi hloupí. Ne, nejsou. Jo. No jo. Protože prostě většina té společnosti... A mají taky jiné starosti dneska, je to čistě o přežití, že jo, dneska jako... Opravdu zábava na 5 minut, potřeba se rychle jenom ujistit v tom bulváru, že i ti slavní a krásní mají problémy v sexu, s penězma, v životech a tak dále.
Dneska je opravdu tak těžká doba, takový tlak na toho člověka, jenom uspět jako v systému, jako, ne, jako nechcípnout prostě, jo, v tom systému, jenom prostě přežít, tak prostě ten tlak je tak silný. A ten sociální zejména, že prostě ten bulvár opravdu představuje takový únik prostě na pár minut denně v tom telefonu nebo na tom internetu a proto taky vypadá, že jo, prostě no, rychle pobavit tři videa, jedny kozy a ze zpátky do kolbenky. No. On říkal, můj vydavatel, kde točíme film s Vítem Klusákem, uchylnej o bulváru a můj vydavatel tam na sračku ožral a říká, no my ty lidi vlastně držíme v podrevolučním stavu, aby našli do ulic, jo, tím bulvárem. Já jsem tomu strašně smál, že je idiot a pak jsem říkal, ty pozor, má vlastně pravdu, no. My ty lidi držíme v podrevolučním stavu. Takže vy jste jako terapeuti takový. My terapeuti, no. Ještě rád vždycky říkám, že když mě jakoby hodně týrá nějakým intelektuálním vysílání, většinou to je veřejnoprávní sektor, tak ještě rád říkám, že jsme hlídací psi demokracie. Jo, až tak. Tím rozdělám, nasírám ty lidi, no, když dělám třeba nějaký parlamentní, prostě, když dělám něco politického, angažuji se komunální politice, nebo to je jedno, prostě vždycky řeknu, že mám rád Kalouska, to vím, že mám vyhráno v tu chvíli. No a když to, tak říkám, že to, že bulvární novináři jsou hlídací psi demokracie. No ten bulvár plní jako dobrý úkoly. Ta právní poradna, to je vynikající a zadarmo, jo. To prostě, kdo říká, že nečte blesk, tak je podle mě idiot, jo. Protože ten, co oni převádí poslední dobou s tím občanským zákonníkem novým a se šmejdama a tak dále, to je prostě za 5 korun. Opravdu kvalitní právní informace. Kde má ty lůze dát? Ty blbej, co můžu, když na to nemají prachy. My jim to fakt za těch 10 korun pak zabalíme komplet. Kozy, mi čuda. Takže se cítíte jako strážce vlastně. No, samozřejmě, jako. Já jsem ty lidu. Prorok, hlas boží. Lidu, jako. Byť boží. Byť boží, no. To možná. Jo, tak jako by jako jde to ruku v ruce s tou demokracií, že jo? No, když teďka... Můžete si dělat, co chcete vlastně. Ne, no, to tak vypadá jenom. Mají to rádi říkají, ty jsou dotčený celebrity nebo lidi odpůrci bulváru. Lžeme a děláme si to chceme, ale ve skutečnosti se nacházíme velmi komplikované době momentálně mediálně, musím říct. Chrání bože, že by tady nějaká cenzura začala vládnout, ale včera vyšel nějaký průzkum, že vyšly nějaké výsledky, co se týče svobody tisku, a my jsme si hrozně polepšili za poslední rok, což musím něco nějakové se udivilo. Mně říkají šéf redaktoři nejprestižnějších prostě tuzemských médií, že vlastně jsem poslední, kdo má ještě svobodný médium. Jsem poslední, kdo ještě může prostě napsat Babiše, Kokot, Bakale, Kokot, Soukupě, Kokot, to už dneska si nemůže dovolit. A vím, že to na chvilku jenom. Než vytočím prostě Mláčovu, takže si mě ten její koupí a vyhodím jenom, já nevím, no, ale taky ten právní rámec se strašně změnil. Bulvár, nejenom, že bulvár, že on nemůže ani lhát, my píšeme jenom pravdu a ty nafukujeme. Představuji, že si sednu ke kompu a vymyslím si tři lži a pošlu, protože se to musím rozbázit do této vysloví dneska, že bulvár lže, bulvár neopak nelže. Jsem si navrl velký pozor, abych napsal lež. Píšeme pravdu a ty nafukujeme, že jo, a to přebarvujeme, ale určitě nelžeme. Musím psát pravdu. A vy jste jako čistý médium, že jako nemáte žádný tlak zhora jako? Já opravdu mám strašnou kliku na nezávislého vydavatele, který jsem ale měl i předtím. Samozřejmě u nás inzerují politické strany. No a podle toho řídí obsah, ne? No, my jsme vlastně prodávali vzorci prakticky celému politickému spektru. Jako jeli jsme hodně vás, teda pardon vás. Největší biznis jsme dělali s Topkou, s Lenima a ODS, ale samozřejmě jsme prodávali před Google, Banner i ČSSD. Platilo nás několik subjektů, taky kampaň proti panu Babišovi. A to jsou všechno jakoby banery a tak dále. My obsah toho webu naopak máme oddělenou striktně redakci od vydavatele. A to si to že jsem poslední, asi v Československu. Uh-huh. Můj vydavatel naopak se mu záleží na tom, že není můj Babiš. To znamená, když jsme jeli prostě kauzu proti prezidentovi dcery, nebo jsme se dostávali jako do střetu vlastně s konkurenčními vydavatelskými domama, tak si nepamatuji to jako takový zásadní cenzorský zásah. Neříkám, že nemáme rovný a rovnější, třeba mezi celebritama, ale já si píšu jako v línu, ale řídím to z nejsvobodnějších médií za mě momentálně. Erik Tábery mi řekl, že mi závidí. Že v této respektu. No já bych ještě chtěla se vrátit k tomu vás, jo, to je taky vtipný. Ne, tak nemyslel. To video, co jsme dělali jako Nikitu Čková s Karlem Schwarzenbergem, vůbec nemělo nic společného s kampaní. My jsme to naopak vyčuraně využili k tomu. My jsme to vyčuraně využili k tomu, že vlastně je před volbama, takže on nám tam ten pan Schwarzenberg prostě do toho pokojíčku reálního fakt přijde. A měli chcení od vás. Ano. Z mnoha důvodů. To je
to byla v podstatě vyčurenost. My to neděláme vůbec jako pro politicky, nám je to jedno. My jsme, když to takhle řeknu, jako my jsme v tom byli úplně jako šlápoťácky, my jsme se tím jenom chtěli jako pobavit. Ale jste taky museli dělat, že teď... Prostě pro nás příště tam, nevím, bude Jágr třeba. No to bylo PR geniální v tom, že vy jste vlastně oslovili nějakým mladěchy, to jste si asi, to jste jako asi oficiálně tvrdili panu knížeti, že pane kníže, budou tam takové mladí lidi to uvidějí, jo, 13, takový ty prvouliči, 18, 19. Tak to se líbilo lidem, no, jakoby, keci, že jo, keci, že jo, lidi, co mu dělají kampaň, že jo, pro oni, samozřejmě. Pro vás bylo, nebo pro, bylo nejlepší samozřejmě to, jakým způsobem se zašli lidi vymezovat proti tomu, že prostě ta Trapka. Mimochodem, já zaměstnávám na Extra.cz tři takový Deniky Tučkový a jsou to nejúspěšnější. Interpretují celebrity vůbec. Agáta Hanechová dneska zaostává za Dominikou Myslicovou, Niky Tučkovou, Nelou Slovákovou a dalšími, ty máte nula z internetu. To jak ty lidi zašli masově diskutovat to, že ten Karel je vlastně vystavený takovýhle, mu dá se říct až jako ponížený, že to je Karel nedůstojný, že takováhle slepice tam s ním dělá vola, to ještě někdo netušil, že za 14 dní se Karel spustí z největší prostě dáme šlápotou žatecka. To je pro vás důležité, že tady ten článek sdílej, že ho diskutujou, že prostě na něj reagují, že to vyvolává nějaké emoce. Vy jste tak jako super zabili remouch jednou ranou. Já jsem to nevěděl zaznamenal, to je co říct, já nemám čas. To je nějaký jo, my jsme prostě, jako mě to tady přijde vtipný, hranice vkusu, nevkusu, blablabla. Tady ta postava vznikla na základě normálně jako kalkulu, jako reklamy. Když máte udělat na zakázku pro někoho virál, tak co si řeknete? Na ten virál se musí ty lidi dívat, musí tomu věřit. A na druhou stranu si říká, to snad není možný, je to možný, je ona reálná. Je to fakt taková kráva, je fakt tak blbá nebo ne? To je prostě normálně scenaristicko-dramaturgický kalkul reklamy. To nám vyšlo, to je jakoby celý. A vlastně to poukazuje na to jako... Na úroveň vkusu, no, tak já tam mám tu Dominiku Myslivcovou a Nelu Slovákovou. Ta je reál, normálně, ale taky... To je jedna z našich inspirací. Ano, tady tato slečna reálná a ještě vlastně původně si pamatuju, že jsme chtěli oslovit Ornelu do toho virálu a pak jsme si radši vymysleli vlastní Ornelu. To jste udělali dobře, ona není moc chytrá, já se s tím přátel, není moc chytrá, ale je to hodné děvče. Má rovné oči, ale moc jsem to nepověděla. Točil jsem jeden projekt s jejich rodinou a se sestrou jsem dělal hodinovou výpověď a nakonec jsem s tím hodně použil větu. Já jsem ráda, že se Ornela odstěhovala. Možná by to k tomu Karlovi nebylo špatný, to vůbec, no. Každopádně jeden výraz Niky Tuškovou, ta Tušková s tou Myslivcovou momentálně a dá tahne chváme jako o čem přemýšlet, co to jako dělá za výkyvy na tom internetu. Musím říct, já jsem udělal s ní ostravskou zpravodajku, znali jsem udělal brněnskou zpravodajku a mě si ťukají už na čelo jenom ty, ale už i ty lidi. Lidi v tom všeobecně jsou, protože tam zaměstnáváš ty špíny prostě z toho internetu, ty holky nic, ale prostě když na to klikne, 300 000 teenagerů na to video, což je neskutečná masa. My dneska ty videa jsou samozřejmě základ, to je číslo jedna. Furt od rána do večera, Jágr, cokoliv. Žijeme v éře chytrých telefonů, každý furt něco točí. To je taková masa, že no má ty holky vlastně internetový celebrity porážejí, no má zavedený, etablovaný prostě výkonný umělce. No. Tak jo, tak to je vlastně založený právě na tom bizáru, ne? A na provokaci a taková zrovna Myslivcová to pochopila velice rychle. Pochopila tajný trik nás úspěšný v tom bulváru, že vlastně tím vlastně obsahem útočíme přímo na toho příjemce, toho sdělení, ještě tam do toho dáváme skrytý další provokace a vlastně ho znásilujeme těm emocím doslova. Ona je velice dobrá. Ona začne. Včera mi napsala zrovna blog, ahoj, všichni řeší tu dementní olympiádu, která nikoho nezajímá, to já jedu do Londýna s Karlietkou, s lepším kámošem, Karlietkou mýho přítele, hotovo 20 nazdar naštvaných plné čtenářů už v první větě, to mám rád, to se mi líbí. A to máš, a rovnou toho čtenáře. No a koho to naštve, že jo? Někoho, kdo je nad věcí, nebo... No ne, tam nejde, aby to naštval. Já ho nechci primárně naštvat. Já ho potřebuji donutit k emocím, k reakci. Dneska v té zaplavě na tom internetu těch textů a těch virálů je strašně komplikovaný to člověka zaujmout. Ty lidi opravdu tomu dají pár minut a těch informací je opravdu hodně. A já jsem prostě dobrý v tom, že to umím a je to čím dál tím těžší a těžší. A ono dneska dostat člověka od perexu vůbec k textu nebo od 10. sekundy videa dál. No. Je strašně těžké, jak jsem učil Kazmu, nebo když z Ostravy začínal, já jsem už tenkrát na streamu si jel ty videa, já jsem to viděl. Já jsem tenkrát, ty videa měly 5 minut a byl jsem na hranici prostě jakoby sledovat a to byly dobrý.
dneska dvouminutový video, každý 12 sekund šlehá nebo nazdar, jo. A... prostě už to není jak za Dvořáka a Bohdalový, no. Že si mohli tři minuty citat pointu a pak řach. Ale já si myslím, jako ona je taková standardní jako móda vždycky se tvářit, že žijeme v té nejhorší možné ne, době, naopak, žijeme zlé, ne, morálně zkažené a tak dále. Ale já si teda myslím, že Bohdalová Dvořák to je mnohem horší. No, že? My žijeme ve fantastický době, příšerný, to vidíme. Naprosto. Žijeme a mně přijde důležitý, že jako můžeme takhle provokovat, to je Praha, to je super. A že se to musí dělat. Jako. Je to fantastický vůbec době, jaký máme štěstí. Že v jaký žijeme době, v jakým žijeme regionu. A opravdu většina lidí světa nemá takovou volbu jako my, jako máme my takovou svobodu tvorby a svobodu toho, co se vlastně, svobodu volby v médiích. No. My žijeme v tak mimořádně liberální a bohatý jako části světa, že je až prostě hamba, jak se to jako neuvědomujeme, jak nevidíme za ty hranice. Já když sleduju prostě potíže třeba jakými média, co se nebavím jako o nějakým jako tamhle středním východě, co se bavím no tady o východní Evropě, jo. Hmm. tak si jako děkuju každý den, že žiju v České republice, no. Já bych kolikrát jako doporučil těm lidem, ať se podívají jako za hranice, jo. Ať se podívají do jižní Evropy, do Afriky, do Asie. No tak ona ta jižní Evropa stačí. No, ve Španělsku nemá 40% lidí mladých práci. No. Tady jsou normálně šílení, my si neuvědomují, že žijou v zemi, kde je vymahatelnost práva, kde nelze umřít hlady, kde ta česká hodku je studená voda a kde prakticky není problém bezdomovectví ve skutečnosti, pokud prostě ten systém je, se vás opravdu postará. A my si opravdu žijeme jak prasata v žitě a to vás upozorňuji, že jsem žádný rozmazaný Pražák. A moje žena je z nejchudší části Hany a vidím, kolik berou jako podporu do zaměstnanosti její rodiče. Já opravdu, jako mohli jsme být malí Švýcaři, to ano, ale my opravdu jsme se uměli narodit do super doby a do zrovna super regionu. Co by lidi, celý svět, co by dalo za to, aby mohl tady žít? No, já si taky myslím. My tady jako nadáváme to jako vůbec, to je opět bambu. No. Já teďka trochu spolupracuju s Itálií a to je jako Irák. Oni taky hloupí dost, no. No hloupí, já nevím, jestli jich to takhle obecně prostě spíš mají nějaký jako takový naturel, jako fakt mají takový to jako domány a díky tomu se jim tam asi ten systém teda trochu hroutí. Mě občas fascinuje, jak to, že tam jako vlaky jedou na... Jako, že no proto nemůže fungovat na ty dotyčenské národy, nemůže fungovat ten eurounijní trafikonový systém prostě, oni mají to svoji siestu, že oni jsou líní. Zeměstný, jak si ty Řekové ohrazují, že nejsou líní, jsou líní. A Italové jsou líní a ještě když mu to hloupí. To je, pardon, že to říkám, to je prostě národ, který se není schopný naučit anglicky. Oni umějí hodinky, oni umějí pizzu, motorky a cappuccino. Jídlo umí, dobře. Samozřejmě. A teď ten pres, teď ten tlak, že na ten výkon a teď se jim to nelíbí a teď se bouří. A kamaráda přepadli ve Španělsku na ulici. Byl z toho hrozně jako v šoku. Jo, že jel do Barcelony na pokrovej turné, no, přepadli ho na ulici, jako za bílýho dne, říkám. Zvykej si, jo. No, to tam teďka je takový, jo. Manželku jsem pustil do z tchyní a se sestrou jsem zaplatil zájezd a tam se nové arabský, že jo, menšiny, tam válčejí v ulicích, jo. My opravdu žijeme v fantastickém místě. Já si taky myslím. Máme se dobře. Velmi svobodné zemi. Můžeme si šťourat, do čeho chceme. No, někomu se to jako nelíbí. I Slovensko je, tam je to taky drsnější, si myslím. No, ne, to je úplně jiný svět. Já jsem v šoku, kdykoliv mluvím se svýma kolegyněma ze Slovenska nebo z Polska. Teď jsem seděl v Bratislavě a kolegyně, já jsem už ale někde zmiňoval, mi říkali, jsi boh. Novinářky z Nového času, jsi boh. A říkám, proč? Jsi napísal, že Miro Čolomanský byl gay a Marika Gombitová je lesbička. Tam vůbec není možný, že na Slovensku a v Polsku nejsou homosexuálové, tam se nerodí homosexuálové, tam neexistuje homosexualita v těch zemích, jo. Já si pamatuju, že byla loni superstar, talentová soutěž na televizi Nova, tak já jsem objevil téma podprsenky a Katy Evy Farmy, který tak dráždilo vlastně teenagerky a jejich matky a vůbec poruchy přejmě potravy a vůbec zvětšování prsou. Jsem vygeneroval si 80 článků o špekách a prsou Evy Farmy. Vlastně jsem nepsal o ničem jiném, co se superstar než o špekách Evy Farmy a bylo to strašně masově čtený. A ta Nova byla úplně nadšená jako PR-ově, že prostě jsem tohleto... A na Slovensku to vůbec nesměli psát. A do toho nesměli psát, že se spustila Farna s nějakým soutěžícím, oni vlastně psát vůbec nic. A volej mi a závidí mi, že můžu psát o tom, že Eva Farna se vyspává prsa. To je pecka, že jo? Že žiju v České republice. Takže je to vlastně o vkusu nebo o svobodě? No,
Já nevím, já jsem takový neznabochnul, ne, tak je, tam je zajímavý, tam ta svoboda je taky, jakoby, ve skutečnosti, ale se to nikdo nedovolí, no, je tam prostě příliš, my jsme ateistický národ, na to právě. Asi, jo, tam je silná víra hrozně, vemte si, že v Polsku dneska biskup nemusí nahlásit na policii, že se dovědělo zneužívání dítěte knězem, jenom doporučil, když jdou na policii. Prostě tam je tak silně zakořeněný, prostě, tam jsou prostě to náboženství. Církev mafie, že jo, tam tak dobře straší lidi dlouhodobě, že opravdu tam, když jsem napsal 7 nejvlivnějších gejů českého show businessu, jsem jakoby jako anketu. Nejvlivnější gejů českého show businessu a schválil jsem dále první místo Václava Moravce, pak jsem chtěl být první, kdo to jako řekne prostě nahlas. Tak mě zavolali z toho Slovenska okamžitě ty holky a říkali, ty to by jenom zmlátili před tím soudem. Já si myslím, že to je věc, která se nikomu vůbec nedá jakoby diktovat, kdo říct, kdo má vkus, kdo nemá vkus, přesně protože tak. Od toho je toto slovo vkus. Přesně tak. To znamená, někomu se líbí něco, někomu se líbí něco jiného. Mně je jasný, že my jsme sem oba byli pozvaní z toho důvodu, že jsme jako ty čunčata, co dělají jakože něco jakoby špatného. Já si to nemyslím, protože to je otázka toho vkusu právě a je humor takový a třeba jakoby, co se týče jako diváků, nebo jestli tak můžu říct, Niky Tučkové, tak jsou to prostě lidi, kteří se u toho zalamují smíchy a jsou lidi, kteří si zakrývají oči, říkají, to je strašně trapný, je to. Já miluju prostě trapný humor. Já taky, já miluju říkáš. Trapnost, podle mě to je druh humoru. A je jasný, že jsou lidi, kteří na to nemají žaludek, zasnějou se nějakým právě vtipům tady laskavým od paní Bohdalové, nebo no, já nevím, od koho. Od pánu Nutila nějaký pěkný historce. No, nějaký jako laskavý historky. No, dobrý, tak teď si to mají. Já mám tady laskavý, tohle, no. Spousta lidí na světě má taky tohle. Třeba příznivci Saši Barona Cohena například, toho já zbožňuju. Já taky, samozřejmě. Prostě a ten v těch svých filmech do toho valí tisíckrát víc, než my s nějakou trapnou Niky Tučkovou. Ten do toho šlape takovým způsobem, že... A naživo, a v reálu většinou. No, jakoby... To mi strašně líbí. A myslím si, že to je humor chytrej, který bodá do toho, vlastně ukazuje, jakoby... A nastavuje nekompromisní, zasadlo padní, komu padní. Úplně drsný, je to chytrý, je to strašně chytrý. Přijde mě vtipný ty jeho talk show, kdy si tam pozve prostě tu feministku. A řekne, ne, a v podstatě on jako používá ty kliše o tom, co si ty lidi fakt jako myslí, že? A je to strašná prdel, akorát hold. Tomu nesměje každý, no. Protože na to třeba ještě ani nestíhá vůbec pojmout to, že to je vlastně sranda, která do něčeho reje a na něco jako poukazuje, jakože vlastně si bere do ruky ty stereotypy a otáčí je, že jo, proti těm lidem a říká, vy volevé, to jste vy, že jo. No ale oni to čeho neslyší, mě se vždycky úplně otvírá kudla v kapse, když se mě nějaký chytrák zeptá, si připravím otázky na rozhovor, jako jestli si uvědomuji tu odpovědnost, jo, že vlastně oslovu dneska už takovou masu jakoby příjemců, že mám odpovědnost za jejich bývý vkusu, to je přesně, jak jsi to říkala ty, naopak, že jo. Já miluju prostě úplně přesně jiný jako třeba druh jakoby zábavy, než jakoby vytvářím, prostě mám ironii, sarkazmus, černý humor, prostě mám absurdní humor, dada, ale potom bohužel zrůzou zjišťuju, že když se pokouším prvky tohoto třeba vkládat svojí tvorby nebo vyloženě opravdu už tak jako ironicky útočím na ty svoje čtenáře, že už jako je to až hraničně. Oni to nezaznamenají, že vlastně si dělám prdel a začneme takové reagovat, jo. Navíc tady prostě v této zemi, když teďka tady půjdeme na ulici a zeptáme se 10 lidí, kdo to jako čte, tak nikdo to nečte, ale realita je prostě jiná. Každý den bezmálo 2 miliony lidí otevřou bulvár v Tihotiště nebo Adrenské podobě a je úplně jedno, co vyprávějí na ulici, jestli to nebo neštou. No, tady prostě musí být lidi, kteří ten servis poskytují a ty bulváry nejsou státní, aby jsme zkoušeli posouvat hranice vkusu. A ten prostě soukromník toho zajímá jenom ty čísla. Já jsem si říkal, žít jenom ve světě, prostě, ve světě čísel. No. Naopak, že jo, to je prostě nepřenosný a proč bychom ale měli někoho jako vychovávat, jako já nevím. Oni ty lidi doma je tak jako ponikecky dneska. Jestli prostě to baví takhle, tak já jim to dá poskytnout ten servis, že jo. Tak a další věc je, že ještě já to dělám vyloženě pro zábavu, jo. Já tady bylo nějak řečeno, že jsme jako nějaký profesionál ve tom, že se tím živíme. Já se živím věcma okolo, každopádně Niky Tučková mě rozhodně neživí. To bych musela jíst asi kořínky nebo něco v tom duchu. Takže pro mě je to vyloženě jako moje hobby. Já to dělám vyloženě pro peníze.
Já to dělám vyloženě pro peníze. Vyloženě pro peníze. Jenom. Něco, no, to bych lhal. Kdybych řekl, že mi to nebaví, tak bych lhal. Já se rád okolo té role stavím, že to dělám pro peníze, mě to strašně baví samozřejmě. Strašně mě to baví a to masu. A já jim nějaký dva, jsem byl v Mafře jako elef, jo. Vstal jsem tam do víkendu prostě gastronomii a byl jsem úplně z toho, že jsem prostě v té malé frontě na té zadní straně. A viděl jsem tam ty kmenty a tyhle ty a říkal jsem si, jednou bude jako oni. No, pak přišly prostě nabídky nějaký a já jsem zjistil v tom bulváru, že prostě třikrát víc peněz, třikrát méně času na ten článek potřebuje, 10krát víc scénářů a mě baví oslovat tu masu, že jo, prostě hrát si s nima, že jo. Házet granáty a mít ty příjemce a i ta kariéra v tom bulváru byla umožněna strašně tak rychlá, jo, to strašně baví, no. A ještě furt jsem opilý mocí. Řekla Žilková, že jsem opilý mocí, já jsem se strašně urazil. Trošku už jsem připitý, jo. Jo. No, ale ono to je těžký člověk, když člověk vidí, co to jako oslovuje lidí. A teď on ten bulvár je nejžádanějším odvětvím novinářství asi tak už 150 let, jo. Navzdory jako režimům, nebo prostě... No tak, protože to nahrazuje dřívější tak, Pavlač, že jo? Tak, ale jenom ta forma se mění. Protože jo. Dneska žádná Pavlač neexistuje. Tak, jo, ale už to, oni už opravdu, už 150 lety, jo, už na těch bulvárech pařížských, akorát to má jinou formu, ale to furt to samý, to prostě, a to ještě to dlouho jako bude. Takhle no, takže já vlastně jsem si říkám, on to umí dělat dobře, hodně málo lidí, že vlastně jsem přesvědčený o tom, že tím se ještě... Tím tak samozřejmě to je mnohokrát děsně nechutný, že jo? Jako, to je jako jasný. Ale důležitá věc, co mě u toho napadla, je ještě, že všechny jakoby tady tyhle věci, jakoby špatné věci a to stejně dělají jako chytrý lidi, že jo? To je další věc, protože všechny i hloupé věci, které ale mají zaujmout a tak dále, zatím vždycky stojí jakoby chytrý lidi, jako hloupý člověk většinou nic, co nezaujme, jako nesplichtí, jo? Je to tak, já musím říct, že opravdu ty nejčtenější, jakoby nejplitší, řekněme bulvární periodika u nás, musím říct, já znám jako jenom prakticky geniální lidi, co stojí jako v jejich jako vedeních. Já vedu tým 20 lidí, většinou to jsou autoři a to já prostě mám tak vysoký požadavky jako na své podřízený, že bych někdy psal těm diskuterům v těch diskuzích, kde nebylo, ať se píšete, ať se přijde jako podívat, jo, mezi nám, ať něco napíšu, jo. Naopak, myslím si, že to dělají lidi, kteří používají hodně jako sofistikovaný postupy, jak při tom psaní, tak při tom poutání, tak při nějakém marketingu. Je v tom kalkul, že jo? Je to už dneska věda a já nebudu říkat, že se každý přijde zkoušet, jo, že to nikomu jako nevzadlím, já mám často někomu to je stejné jako napsat telenovelu, že jo, což je jako podřadný žánr, že jo. Velmi těžký. Tak, aby opravdu ty lidi z toho byli prostě pav a viseli na tom 500 dílů. Právě. To je umění, že jo. Píšu opravdu detailní pitván ten seriál, jako píšu opravdu rozbory. Sadu si asi všimnu každého kostýmu v komparzu. Prostě je to taková moje... Prostě jsem si to udělal jako speciálně si prostě ulice. Píšu opravdu velmi sledovaný seriál o ulici. Píšu každý pátek a vidím to, jak prostě to musí být fakt tým, ty dílové linky, ta práce s tím publikem, ten akcent na tu sociální notu, přesně to tam vidím. To dělají hodně chytrý lidi, já jsem se s tím týmem i poznal. Vlastně, já jsem tady snad ještě potkal jediného idiota, tady v té sféře, protože by nepřežil, že jo, samozřejmě. No, protože ta konkurence je taková v dnešní době, že to je opravdu velice tvrdá práce. A no, jako, že to, mě jako uprdeli, že to někdo nevěří. A... Ne, jako, že udělat toho, něco pocený, řemeslně, tak dobře, žánrově, aby to sedělo, tak. Aby to ty lidi jakoby zaujalo, no, a to je prostě umění. Už něco přiznat, ještě můžu něco říct. No. Jsem si všimnul, že... Mě ta ulice začíná bavit. Jakože to byl dřív experiment. Já to koukám doma, když přijdu z práce, přidávám se k manželce a dělám si z toho prde. Jo. Já když toho seriálu vidím každý den 40 minut, že jo, a už to trvá nějakou dobu, a tak tomu nemůžu nebýt jako poznamený tím seriálem. Mě opravdu nevadí to sledovat. Já to hrozně vím, že bych měl tady vyprávět, že já jen tak Fawlty Towers a Benny Hill a Monty Python, ano, že to ulice vůbec nevadí, jsem to tam podíval. Ne, to je fakt chytře vystavený. Já jsem tam taky byla v tom týmu, jsem to chvíli psala. Já jsem s tím měl několik těch a když vidím, jak oni pracují, jakoby ty dílový linky jako rozepsaný a jak vlastně pracují s vývojem těch postav a jak se vlastně stejně jako já hraju s těma lidma, jak tam taky akcentují ty sociální nálady a ty tak já se výborně bavím prostě. Já se opravdu výborně u toho seriálu bavím. A strašně se těším, až se vrátí z Německa Eliáš a unese Borise. A dost.
se ještě nezažila takového fandu. No, už se tomu bavím s těma hercema. Už jim říkám i s těma jménama seriálovejma. To vlastně to baví, ta ulice je fakt, fakt jako super. Ale na ordinaci nikdo samozřejmě nemá sledovanosti. Což je zajímavý, jako. Což je zajímavý, protože ulice je žánrově velmi jakoby, a řemeslně povedený seriál. Ordinace, teda si myslím... Naprostý zoufalství, no, jako ale prostě, tak je tam Petr Rychlý a dějou se mu špatné věci. A to jako stačí, že jo? Ale teď Petr Rychlý, pardon, myslím, já teda nesleduju to až tak, ale nežije on mediálně už jenom jakoby, tím seriálem. Petr Rychlý už 8 let poslední doby nedělá nic jiného než, no, než ordinaci. Vypráví mi u karet, že už ten mázel sere, že už to nebaví, že už by ho mohli. A říkám, že já chci jen že ten seriál tě živí. Jsem se bavil s nejmenovaným scénaristou toho seriálu a říkám mu, prosím tě, co tam máte kamázel na jaře v létě, doktor? A on, no, budou tam cvičit nějaká doktorka a pak ta Mirka, prostě ženský obud cvičit. Říkám, prosím tě, no, bylám ještě onemocnit trošku, že bych začal psát, že v září chcípne, aby se úplně posadal. To je postava. No, mém, už mu umřela třetí žena v tom seriálu. Dvě se plánovaly, že jim Blánková ten stejný počítaj, taky nechali cvítnu taky, no. Ale prostě tak hlas lidu, hlas boží, no. Já si myslím, že bude dělat mázla ještě takových 5-6 let, ten Rychlý, no. A to má syna, taky nešťastníka. Že to lidi baví? No to já nerozumím, že tohle je baví. Jak jsem říkala, no, prostě jsou věci, které jsou, ať si jsou Bčkový, Cčkový, ale jakoby v tom žánru prostě dobrý. A na, pak to chápu, že se na to lidi dívají. Co podívat na čtvrtek na televizi Nova, ne? Náš nejlepší den, jeden bulvární zprávy. Tam je ordinace. Bych. Tak je ordinace a po té ordinace rovnou bez reklamy jdu já s práskem. Šišlám, koktám, kejvu se, klátím se, není mi rozumět ani slovo, jdu tam bulvár v tom pořadu. Mám vlastně třetí nejsilnější show hnedka za ordinací a za ulicí. Po mně ještě kriminálka Miami. My ty lidi vlastně nepustíme od televize, třeba 4 hodiny, oni nikam ani nepřepnou, se nedovolí. To se taky jako dále, co se jako to. Takže ordinace a bulvár v pořádku. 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 Já nevím, já teda ten bulvár, mě na tom asi jako, kdybych se jako já rozpitvala, to já na to jakoby nechodím pravidelně, ale je pravda, že na to klikám v tu chvíli, kdy člověk jako je prostě u toho počítače a má něco prostě jako dělat a tohle. Tak. A pak taky to, já už na to nemám, jestli pojďme nějaký kraviny, že? No jasně, a to je ten, a to je ten moment no, prostě. A je fakt, jakože asi mě taky nejvíc zajímá jakoby ty bizarnosti. Tak, myslím, že nejvíc mě za poslední měsíc, nebo co to bylo, pobavilo, a to bylo, myslím, na tom vašem webu, nějaká paní, která, to jsem pak nepobrala, která jakože se ráda fotí v oblečení jenom ve vodě. Jo. Taková 60-letá no, paní, jak z předplatný do Národního divadla vypadala taková ta abonentka. No jasně. A prostě já jsem na to zírala a říkám si, to je fascinující. No, protože už byla z Britského bulváru tohleto. A to je taky další tajemství těch online, vlastně toho online médií. Ono to vypadá, že my jako píšeme o celebritách, jo. Ale právě lidi jako je, co opravdu se prostě zavolují do prokrastinují v té práci. Jo, a jedou tam na ten seznam a tohleto. Samozřejmě dneska to hodně stojí na krimi. Na vydání videích, na těch letech jako hlápečkách, jako hlubokých příbězích sociálních fotostory. Já vlastně už dneska, byť tam mám opravdu polovinu obsahu jako ve show businessu, o celebritách, tak kro toho všeho jsou ty virály a ty věci, jo. A ještě furt mám jako obrovský rezervy, jo. Když někdo říká tvrdý bulvár nebo to, tak se podívejte do Anglie, že jo. Tak my vlastně, náš obsah to je 70%, to jsou prostě britský, že jo, anglosaský prostě média, no. Takže v úplně pořádku, chováte se naprosto správně. Mně to přijde legračně, jak jako taková ta většina lidí, to je stejné, jak říkají, nedívám se na televizi, nevím co, nikdy bych nebouchl psa nedívám se na bul, jako nečtu bulvár, ale všechno ví, že nejsem rasista. Všichni všechno ví. Já jako přiznávám, že prostě jsou věci, které člověka fakt jako si řekne, no, to je fakt neskutečný, já si na to fakt kliknu, to mě jako fakt zajímá, to není možné. A co je ještě zajímavější, že my kolikrát titulkách poutáme, že jo, ty lidi lákáme, pracujeme s těmi titulky tak, abychom v nich neprozadili všechno, aby to byla nějaká otázka v tom titulku, prostě nutíme toho čtenáře to prostě rozkliknout ten článek. A kolikrát jdeme až na hranici podvodu, jo, napíše mu, neuvěříte, co se jí stalo, a potom ten čtenář vlastně zjistí v tom čtení, jako že ano, ale že trošku podvedený byl, on se s tím vrátí.
A tak to je takový klasický jako by kalkul, že jo? Já se tím teda bavím těma titulkama vyloženě. No ale to je fakt jako věda skoro, jako jo, už ty titulky. Když si říkám, ježiš, no tak ten tady jako vtipálek nějaký. Máte malý prostor, máte malý prostor. A už jsou i takový zavedený, jasný. No to už poznáte, už to poznáte. To poznáte, otázky. Co tam asi bude, a že jo? Když jsme jako nějaký trend se tři, ale my jsme hodně jakoby ovlivnili tím stylem toho extra řadu jakoby konkurenčních médií, s kterým TNK a další pochopili vlastně, jaká obrovská síla je v tom titulku a v té úvodní fotce. Titulek a úvodní fotka rozhodují o skoro 40% jakoby čtenářů. No. A jsou prostě klíčové slova, které jsou neuvěřitelné. Cikán, Rom, Facebook. Cikán, Rom, slovo jakože... Rom, slovo Rom nebo slovo Facebook titulku vlastně zvedá čtenost na nějakých 40% toho článku. Největší frajeři dostanou Facebook i Roma do jednoho titulku. A proč? To, jako co je na přitažlivý na Facebooku v titulku, na médiích to nechám? Pravděpodobně to, že to je nějaký produkt, jako nějaký denní potřeby, který mám jako dobře známe, proto nás to zaujme. Takže to jo, je někdo třeba no. Z osobního Facebooku? Že ne, ne, stačí úplně slovo Facebook, to je jedno co. To je jedno co, jasně, že stačí slovo Facebook. No, a už pak samozřejmě snažím dostávat vlastně Romy i Facebook jako do jednoho titulku. No. A počkej, a Romy teda jako... To je, no, jsou prostě okruhy témat, s kterými pracujeme jakoby úplně s těma Čechama úplně zásadně. Češi mají několik velmi slabých míst. Jedno z nich je rasismus, jsou předsudky vůči Romům. Další je přehnaný vztah k psům a ke zvířatům vůbec. A to jsou prostě jako témata, které nás jako živí prakticky. Já prostě opravdu při těch povodních opravdu mě opravdu zajímá jenom trpící zvíře. Někde nějaký, nebo co se topí, arabující Rom. Já se někdo nezlobí. Takže prostě jdete na ruku, jakoby, jednoznačně. V tom, jo? Tomu rasismu těch. A ještě se u toho tváříme, že nejsme rasisti. Ten článek je vlastně, není nijak rasově, naopak, ale ve skutečnosti vlastně jenom hrajeme na tu rasovou notu těch Čekáčků. Ty Češi prostě, když vyrabuje hospodu bílej, tak je to jim to úplně jedno. Když prostě nachytá hospodský cikánek, ukrade v lokále, 6 metr vody, z toho udělám 8 článků a mají nesmyslnou čtenost. Nesmyslnou čtenost, bez zlatý důl, takový ty videa, jak se ty Romové křičí na ulici a tak. Prostě Češi nemají rádi Romy. Nemají je rádi. A... No a vy to v nich podporujete. Já to v nich nepodporuju, já to ale hodně využívám. Tak to prostě je. Mě Romové nevadí, já jsem přítel velké asijské komunity, já jsem učím romsky a mám mezi Romama spoustu přátel. Nevím, jestli bych, jak se bych odpověděl na otázku, kdybych mezi nimi žil vedle v baráku. Ne, to nevím, ale vidím jednoznačně, že jsme opravdu jako velmi silně jaksi xenofobní jako národ. Jak nemáme moc přesudky jako učit se sexuální menšinám, to u nás nějak špatně, jak se zdá, tak tady v tom tady máme ještě jakoby co dohánět. Musím jako říct, že se stydím jako za A což je zvláštní, ne? Co se týče politiky, tak se vlastně nepřestávám bavit takovým tím navenek jakoby postojem k tomu mimo odvětví a tomu, co se reálně děje. Já mám opravdu řadu incidentů mezi politickými subjekty a mezi politiky jako takovými. Oni si moc dobře uvědomují, všem jako je naše síla. To by nemusím vyprávět, co jsou schopni postoupit politici, protože aby oni, já můžu toho Babiše nasrat třeba stokrát za sebou a on stejně bude mít furt rád. Oni moc dobře vědí, ty velký kluci, proč si kupujou ten typ jako médií vlastně. A vlastně i ty zadavatelé z řad těch politických stran vlastně dneska už slyšejí prostě na formy ty prezentace, které si dřív jako vůbec jako neumím představit. A už to jsou jen takový ty Karlové a Zelení a Piráti, ale už to jsou opravdu i poměrně jako solidnější. Oni si uvědomují tu masu, která se tady v tom cyber bulvár světě pohybuje. A to a hodně se podbízejí. A jak jsem dřív, že jo, který hodí v té televizi, tak dneska opravdu vidím až jako stimulaci, jsem úplně stimulovaný k tomu, abych prostě je psal a kolikrát souvislosti, který mi tam nenapadly, že budu jako žádoucí pro ně, no. Je to velmi zajímavý, akorát, co mě trošku trápí, je to prostě to propojení, no, toho biznesu, té politiky a těch médií, který tady prostě je v současnosti, který se mi nelíbí. A to může být jako to se může jenom s jointem hubit, tomu smát, že jo, protože nepracuju prostě pro tu malou frontu. Jo, a stojí oni o tu publicitu jakoby za každých okolností. To v žádném případě. Nebo jako jenom to být hodní. V žádném hodní. Případě, oni samozřejmě nestojí o na rozdíl od celebrity. Správní. Politici nestojí o nežádoucí publicitu. Samozřejmě, na rozdíl od většiny celebrit, jo. Ale na stranu druhou oni nějakým způsobem přijímají tu a nereagují na ní
nějakýma jakoby protiopatřeními nebo nějakou přehnanou hysterií, na rozdíl od mnohých celebrit, oni prostě si ještě víc než ty celebrity uvědomují, že prostě by byli vlastně nic bez nás. Nebo bez nás, jako to možná s ním moc jako nabubřeli, ale bez toho bulváru. I ten Miloš Zeman prostě teď hodně potřebuje být bulváru vidět, a taky proto hodně dělá tiskový odbor. Dá se jako vidět opravdu, jak si můžou některý celebrity dovolit s bulvárem válčit, tak politici určitě ne. Bohužel. No jasně, protože ty potřebují být kladěsové, jakože. Nesmíš si to proti své vlastně poštvat. Za žádnou cenu vlastně, no. Protože pak to bolí. No. A to je strašně vtipný, jak teď jsme měli nový občanský zákonník a jak šáhy okolo tiskového zákona, jak jakoby navenek se nám snaží přistřihnout křídla a rádi o tom i mluví, tak vlastně ve skutečnosti, no, furt jako stejně volný ruce a i v tom novém zákoně, který se tamhle pan Tepfr a další prostě to, tak je to právě postavení tak, aby se vlastně žádná koza zůstala celá. Někteří moji kolegové byli v absolutní hysterii z toho, co nastane potom 1. lednu, že nebudeme moc fotit, dáme děti, celebrita, blé, blé, blé. A dneska vidím, že jenom prostě tady využiju jedné kličky a budu to odolovat tak dlouho, že to tak znechutím tomu soupeři, ten soud, že vlastně vůbec nic nestalo. Oni nám vlastně nechali nám vlastně úplně s tím jakoby svobodu, no. Prostě vlastně s tím jakoby dobře na ruku. S politikami je lepší spolupráce, než s celebritama, co se týče bulváru. Jo. Tak hranice vkusu, no. Opravdu, jak jsem na ta chytrýho v řadě jako otázky, tak tady to vůbec si nedovedu posoudit. Já když vidím dneska ty třeba reality show, které jsou jakoby předkládaný a vidím ty nový formáty, co pročí tam zahraničí a když vidím, jak dneska se spíš fakt akcentují ty hodně sociální témata, lidský příběh, jo, žádný prostě reality show, se opravdu dneska prostě 50-letý upocený lidi doma prostřeno, prostě hrdinové dnešní doby jsou lidi, co žijou v diktátu té doby, je to všechno hodně na tu sociální notu hraný, jo, prostě chudoba a tak dál. Když vidím ty virály, toto všechno, tak opravdu si nedovedu odhadnout, co bude, já se obávám, já se bojím, aby za 5 let nevypadla reality show, takže vlastně položí mrtvolu a vyřejení kamerou nechají rozkládat, jo, třeba půl roku, on to bude sledovat, bude SMSky, bude to komentovat. To už je Andy Warhol. No já opravdu nevím, jako jakým způsobem, jakým směrem se to bude jako ubírat, ale jako vlastně pobavit, zaujímavost bude furt jako těžší a těžší, a to bude odpovídat ta forma, já se to těším, pro mě to jako je výzva, já jsem rád, že na Slovensku. No a já to tak tragicky vůbec nevidím. Já si myslím, že svět je pěkný, všechno si to stejně dělají lidi a vkus nevkus, jako tady byl vždycky a je to prostě o tom nabídka, poptávka, jako v jakýmkoliv směru, jako nejenom prostě i tady v tomhle a hranice vkusu, no. Každý vkus je prostě, každý má svůj. Tak ty to černý nevíš, já to černý vidím, tak se potkáme za 5 let, já přesu nějaký statistiky a pokecáme. Tak já se budu těšit. Tak jo, já taky. Tak ahoj.